Věděli jsme, že ten zápas je důležitý pro obě dvě strany. Pro nás na to, jestli nám sezóna čtvrt pomohly k tomu, že můžeme pomýšlet na to, že opravdu reálně se můžeme pasovat s těma týmama pro domácí po minulotýždenní prohře, samozřejmě klíčový zápas. Trošku jsme se na to připravili změnou rozestavení. Myslím si, že po nějakých 10-15 minutách jsme přebrali otěže toho zápasu a tam se lámal chleba. My jsme tam byli jasně lepší, měli jsme 3000% šance, bohužel jsme je nedali. A domácí samozřejmě hrozili z kontrolových situací a po jedné situaci, kterou já jsem neviděl, ale nedokážu si ji moc dobře vysvětlit, protože vlastně 3 góly jsme dostali, kdy my máme balon vlastně v moci a protečujeme 2 hlavičky za sebe. Samozřejmě tím, že to bylo na začátku nebo na konci prvního poločasu, tak jsme si v kabině něco řekli a prostě měl jsem pocit, že s tím zápasem můžeme něco udělat. Jedna z klíčových situací byla Markova šance prostě při vstupu do druhého poločasu, kdy podobná identická situace jako soupeř vlastně na gol na 1-0, hrajeme to obrácenou nohou, neproměníme. Identická situace, nechápu jak brankář stoper v čelním postavení prostě může prodlužovat hlavu za sebe. 2-0. I tam jsem věřil, že s tím zápasem něco můžeme udělat. Bohužel tristní situace před třetím gólem, tím vůbec nechci snižovat výkon domácích, ale dneska jsme se do stavu 3-0 dostali sami. Naší nesebevědomou defenzívou a potom samozřejmě ten gól vždycky vám naleje krev do žil a soupeř si to za stavu 3-2 zkušeně pohlídal, protože jsme se tam zase dostali do situace, kterou já u svých chlapců znám, kdy najednou si na něco můžete šáhnout a v té chvíli upadáme do takový mírný křeče, kdy nevěříme ve vlastní síly. A dneska mě ten zápas bolí, jako už mě dlouho žádný zápas nebolel, protože si myslím, že jsme dneska tady na body měli. Vždycky, když chtějí hrát fotbal oba dva týmy, tak to vypadá takhle. Proto rád hrajou tyhle ty zápasy. Ale my prostě tvrdě pracujeme na tom, aby jsme samozřejmě, fotbal se hraje na výsledek a my máme respekt, máme pokoru k tomu, kam se cpeme. My takovej malý klub a s neporovnatelnýma rozpočtama a samozřejmě k tomu potřebujete věřit ve vlastní síly. A já vždycky v takových zápasech, a není to poprvé, vlastně u mýho mužstva cítím, jako že ještě máme ten respekt a toho se potřebujeme zbavit. Samozřejmě my nikdy neodstoupíme od svých principů, i když někdy dopadneme tak, jak jsme dopadli dneska. To znamená, že vlastníma chybama se připravíme o dobrý výsledek. Furt je to ta cesta. Jo. Já nechci být nějaký filozofický dneska, ale protože opravdu jsem jako zklamaný z toho, jakým způsobem jsme v týdnu vypadali, jakou sérii máme za sebou a my jsme věděli, že jedeme na silného soupeře, který bude tvrdě pracovat. A myslím si, že jsme na to byli připraveni. Samozřejmě ono dneska to nebylo jenom o defenzivě, dneska to bylo o ofenzivě, protože my jsme si tady dneska ty šance vypracovali. Vypracovali jsme si tady víc šancí než v těch předešlých zápasech a bohužel jsme je neproměnili. Takže já musím pogratulovat domácím. Zápas to byl dobrý. Ano, my jsme se nevzdali, ale prostě honit stav 3-0 je prostě těžký proti takhle zkušenému mužstvu, a což nám ukázali za stavu 3-2. Oni prostě ukontrolovali zápas jako velký mužstvo. Takže doufám, že přijde doba a udělám všechno pro to, aby jsme se v tomhletom zlepšili. A možná taky ne. Možná nám to ukazuje limity, ale to si musíme vyhodnotit my vnitřně v klubu.